jsou jenom oříšky, nejsou na to zvyklí, to jsou jenom oříšky, jenom rozmysleli oříšky. Což Marcelko sem zase? Když se dělá z toho, ty zrny, ten hůl. Mě musíš něco poslat. Do toho přijde trošku ty tahiny pasta. Určitě to budu. Nemusíš to tam dávat, ale je to chutný a ta tahiny pasta je taky močná, to je vlastně plněný semínko nebo co dělá, to je Udělej první pomoc. Hned to jde do modelu. Půjde to normálně domů. On taky na to nejde. Jo. Můžeš mě pak natočit. Já ho chci vidět na tom, ať se přetočí. Takhle se relaxují zaměstnanci modelu po náročném pracovním týdnu. Řiďa má radost, že zaměstnanci mají radost. Růžo z dálky, jo? Do toho telefonu to z dálky, jo? Říkám to, protože co ten telefon řekne. A zase. A ještě mě Vendula vynadala. Co to děláš? A to jsem měla, ale už jsem normálně volala, jo? A Vendulka schazuje kila. Takhle moc kila neschodíš. Babička užívá důchodu. Tohle by se měl hostinný líbilo.